Cože? Vy jste ještě neviděli tenhle ten film? Vy jste na tom ještě nebyli v kině? Tak to koukejte honem rychle napravit, protože jinak nevíte, o co přicházíte. Have you ever actually flirted with Nikki? I'm gonna go get some shots. I'll come with you if she means this much to you. Přátelé, já vás zdravím, já jsem Nobody a v dnešním videu se podíváme na recenzi hororové novinky s názvem Obsession, v češtině Posedlost. Film je z roku 2026, takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Dávejte si pozor na to, co si přejete, protože to, co se může na první pohled zdát jako splněný sen, se může hodně rychle změnit v noční můru. Tohle je totiž přesně to, co se stane Bearovi, mladému plechému klukovi, který je už léta zamilovaný až po uši do své kolegyně nebo přítelkyně jménem Nikki. A jehož neschopnost pozvat ji na rande ho dovede až k zoufalému činu. A tak si Bear koupí ve vetešnictví zvláštní věc, která mu podle návodu může splnit jedno přání, a to jakékoliv. Co si bude přát, asi není tak těžké uhádnout a výsledek se dostaví, a to okamžitě. Jenže tenhle zpočátku splněný sen se velmi rychle přetaví v opravdovou noční můru. A Bear v zoufalé situaci neví kudy kam a začne tak chápat, že aby přání zlomil, bude muset zaplatit cenu nejvyšší. Posedlost je vlastně horor o toxickém vztahu. O tématu, které je v dnešní době aktuálnější než kdy dřív. Nový hororový počin mladého a začínajícího režiséra Careyho Barkera velmi trefně a zároveň děsivě vykresluje neschopnost dnešních mladých lidí navázat normální vztah. Jeho film v první řadě zdobí opravdu vynikající herecké výkony obou dvou hlavních postav, zejména potom mladé začínající herečky Indy Navarrete. Jejíž krátce jsou opravdu šílené, šokující a nevíte, co od ní můžete čekat. Zejména potom ve scénách, kdy jenom prostě stojí a kouká, anebo se jenom směje. A to všechno se děje ve scénách, které jsou fantastickou hrou světel a stínů, což je pro film naprosto zásadní. Režisér Barker navzdory svému věku a v podstatě nulové zkušenosti se světem filmu mistrně graduje příběh i důsledek činu, ke kterému se hlavní postava uchýlila. Čím více se film blíží svému konci, tím silněji cítíte, že v každé další scéně se stane něco opravdu ošklivého. Nicméně je nutné říci, že filmu by vůbec nevadilo trochu prostříhat. Jeho stopáž bezmála 110 minut je prostě na příběh až příliš dlouhá. A na to, aby vznikl opravdu silný žánrový koncentrát, by stačilo nějakých 85, maximálně 90 minut. Film balancuje nepomezi hororu a černé komedie, kdy stupňující se napětí a míra šoku, kam až to může zajít, je prostě nevídaná. Námět filmu sice nemůžeme považovat za zcela originální, nicméně jeho zpracování je tak pohlcující, že filmu i letos odpustíte a prostě se necháte děsit, šokovat a bavit. Nečekejte ovšem nějaké extrémně brutální krvavé orgie. Ano, samozřejmě, film nějaké ty krvavé scény má a obzvlášť ta jedna je vážně lahůdková. Ale film Posedlost sází spíše na velmi nepříjemnou atmosféru a šok, který vám prostě zaleze pod kůži. Jak už někde zaznělo, tenhle ten film je hlavně teror pro vaši duši. A má tak ode mě moje jednoznačné doporučení. Dávám známku 8 z 10. Pokud se vám moje dnešní video líbilo, budu rád, když mi dáte like, odběr a nebo napíšete komentář. A já se na vás budu zase těšit u příštího videa. A love only the branch of a willow tree could conjure.